už mě teď sledujete na PCčku, v notebooku, v netbooku, na videu nebo v mobilu, zdravím vás. Je úplně jedno, kolikátého dneska je, kolik je hodin a vlastně i kde jste. Důležité je, že jste si ke mně našli cestu. To, co teď uvidíte, není žádná hra, žádný další díl seriálu nebo film. Teď nepůjde sklapnout notebook nebo sáhnout po ovladači a vypnout. Nebezpečí, které je už teď kolem vás, nikdy nevypnete. A jediná šance, kterou máte, je být dobře připraveni. První díl našeho filmu jsme končili tady, v serverovně Seznamu. Doufal jsem tenkrát, že se všechno změní a musím říct, že to opravdu stejné nezůstalo. Realita je mnohem horší, dokonce nás předběhla. Kde je poptávka, tak je i nabídka. Těch případů máme několik desítek, těch dětí je třeba 50 za večer a těch lovců je kolem desítky. A ty si vlastně můžou v pohodě vybrat, na koho mají chuť a koho chtějí vlastně ten večer mít u sebe doma. Toho, co teď na obrazovce jenom tušíte, jsou tyhle mašiny kolem plné. A když půjdete na kterýkoliv chat nebo sociální síť, tak to tam uvidíte celé, tedy nerozmazané. A co je opravdu šokující, kromě úchyláků, kteří se vás na webu pokoušejí ulovit, najdete na těch videích a fotkách také svoje vrstevníky, kteří se o ty úchyláky perou a sami se jim nabízejí. K tomu, co všechno jsou za pár korun ochotní udělat, už se brzy dostaneme. Ale začneme pěkně po pořádku. Chránit se a být v bezpečí. O to vlastně na internetu, stejně jako v reálném životě, jde především. Neznamená to, že se musíme vzdát adrenalinu, který nás přitahuje. Už od malička se ale učíme, že než přijdeme cestu, musíme se pořádně rozhlédnout. A stejné je to vlastně i na netu. Aby byl člověk v bezpečí, stačí dodržovat pár celkem jednoduchých, ale důležitých pravidel. Než se na internetu s někým spřátelíte, měli byste se přesvědčit, že je opravdu tím, za koho se vydává. Požádejte ho, ať vám pošle svoji fotografii, třeba s papírem, kde bude napsané vaše jméno a dnešní datum. Když to udělá, víte, že ten, který je na fotce, je zároveň také ten, se kterým si budete chatovat. A když nemá foťák, ať se vám vyfotí třeba mobilem a pošle vám fotku z něj, nebo ať se vám ukáže na webce. Dneska má tyto možnosti téměř každý. Pokud se ale začne vymlouvat, že to z nějakého důvodu nejde, okamžitě s ním ukončete komunikaci. Ten člověk je totiž s největší pravděpodobností úplně někdo jiný, než vám tvrdí. Tahle rada je tak dobrá, že ji převzali i ti, kteří stojí na druhé straně barikády. Ti, kteří jsou ochotni vám za vaše nahé fotky zaplatit. Jsou velmi opatrní. Oni také potřebují vědět, že komunikují opravdu s vámi a ne třeba s vaším tátou nebo s policií. A takhle nevinně a nenápadně to začíná. Ahoj, já jsem točím tady to video pro tebe, abys mi věřil, že jsem doopravdický. Čau, Martin. Kdo tohle nezažil, tak asi neví, jaký strach ten rodič prožívá v tu chvíli, kdy na druhé straně cítíte člověka, který by mohl vašemu synovi ublížit, pokud by to syn neoznámil. Obrátili se na nás pracovníci společnosti Seznam, že kontaktoval otec 14letého hocha, kterého oslovil na chatu nějaký dospělý muž a začal ho lákat na schůzky. 14letý David je obyčejný kluk. Většinu dne je ve škole a protože miluje hokej, hodně času tráví i na ledě. Na internetu hledá informace, zábavu a kontakt s kamarády. A když se před pár měsíci naskytla možnost zprostředkování brigády, řekl si, že za zkoušku nic nedá. Byl jsem na chatu a tam nějaký pán napsal, nebo kluk, já nevím, kdo to byl, tak tam napsal, že jestli by si někdo nechtěl vydělat nějaký peníze, tak jsem říkal, že by se mi nějaký peníze hodily, tak jsem mu jako na to odepsal a pak jsem se s ním začal psát. Ty jsi myslel, že to je třeba brigáda, nebo? No, právě třeba někde třeba něco prodávat. Já jsem se ho zeptal na to, co to bude a on říkal jako, že nějaký focení a já jsem jako nevěděl, jak to myslí, že jo, tak jsem mu napsal jako a jaký. A on třeba, že nějaký, prostě jenom, že mě vyfotil třeba někde v lese nebo něco takového. Já jsem říkal, no tak jako, že zrovna v lese by to asi nebylo nejlepší. Vypadal jako člověk, který pro někoho fotí a chtěl vidět, jak vypadá ta osoba, která má fotit, trička, mikiny.
A ty jsi jako myslel, že to jsou třeba nějaké reklamní fotky? No, tak třeba na nějaký časopis nebo něco takového jsem myslel, že by to mohlo být třeba, že bych mohl být třeba i slavnej, že jo. Tak mě to jako vzalo, tak jsem se s tím psal dál. Po 14denní komunikaci z něj vypadlo, že bych chtěl dělat fotky nahý. Psal mi to, ale jako já jsem na to nereagoval, prostě mně to přijde blbý, jako já toho člověka neznám a nebudu se mu ukazovat. To byl nějaký sexuální čet? Ne, to byl normálně jako pro mladiství nějaký, prostě, který jsem tam našel jako pro děti nějaký, nebo jako nějaký do 15-16 let. Po mně chtěl první fotky a nevěřil mi, že jsem dítě, jako. Tak jako si to chtěl ověřit, tak abych se vyfotil, tak jsem to teda udělal. A furt jako mi nevěřil, že to jsem já, tak jsem pak musel ještě udělat video. Ta fotka byla jako, že jsem se vyfotil a napsal jsem na papírek jako Marty a jakoby jeho přezdívku, co měl na tom jako chatu. A to video bylo, že jsem se natočil v koupelně do půl těla. Ale bylo ti to divný? Co koupel? No tak bylo, no, tak chtěl to po mně, tak jsem to udělal, no tak. A pořád jsi myslel, že to je na tu reklamu? No. Ahoj, já jsem točím tady to video pro tebe, abys mi věřil, že jsem doopravdický. Čau, Martin. Dotyčný člověk se velmi dobře chrání v prostředí internetu, a to tím způsobem, že vyžaduje od své oběti okamžitou reakci. Chce, aby mu chlapec poslal okamžitě nějakou svoji fotografii, kde teda zdůrazní, že ta fotografie je opravdu jeho, je pořízena ten den, v daný čas a odmítá čekat. No, pak mě to už začalo být trochu divný, tak jsem jako oslovil tátu a ten jako s tím začal něco dělat. No. Když jsem chtěl zjistit, kdo je na druhé straně, tak jsem pokračoval dál v té komunikaci, ale zároveň jsem oslovil společnost Seznam s tím, že na syna je dělaný tento nátlak na chatu a firma Seznam kontaktovala policii. Ty důvody, aby se policie začala celou kauzou zabývat, jsou jasné, protože od toho dospělého člověka dochází k nabídkám na nějaké focení se sexuálním podtextem. Kdo neoznámí takovýto trestný čin a nebo nepřekazí takovýto trestný čin, tak sám je trestně odpovědný. Takže otec udělal dobře, že to nahlásil. Určitě. Není to o tom, že svoje dítě uklidí někam stranou a je rád, že vlastně zachránil svoje dítě. Vždycky každý musí uvažovat tak, že ostatní děti jsou ohrožené. Teď jsme dostali od něj zprávu, že by nás rád kontaktoval na Skypeu a že by nás rád viděl a že se ukáže i on nám. Ten člověk se chytil, během té komunikace nám o sobě prozradil spoustu věcí, které povedou k jeho bližší identifikaci. A kolik je nabízel peněz vlastně? 2000, ale jako nemyslím si, že by mi je dal ani. Já jsem přesvědčen, že pokud jsou ty první sexuální zkušenosti dítěte spojeny vlastně s komerčním chováním, se sexuálním chováním za peníze, takže je to velice nebezpečné a že to může negativně ovlivnit sexuální život těch mladých lidí. Na základě našich zkušeností, které máme, si myslíme, že případ bychom mohli úspěšně dovést do konce a toho člověka zajistit a dovést před soud. I v případě, že se nepodaří chytit pachatele při činu a je-li to známý pachatel, tak vlastně tam je nutno sdělit mu obvinění, stíhat ho pro to, co je k dispozici. A pokud se prokáže, že skutečně jde o zvlášť závažný zločin nebo o zločin, tak ta trestní sazba u třeba zločinu pohlavního zneužití je 1 až 8 let hned v prvním odstavci. Doufám v to, že se to nějakým způsobem podaří ukončit tak, aby tenhle člověk už neohrožoval další děti. Protože si myslím, že může páchat věci, které si ani nechci domýšlet. Příběh Davida není ani zdaleka ojedinělý. Případy obtěžování a nebezpečného vydírání holek i kluků na internetu přibývají každý měsíc. A na policii se obrací rodiče, učitelé i samotné děti. Dneska se setkáváme i s případy, kdy ten pachatel jde do toho, že je hrubej, násilnej. To znamená, že osloví to dítě
a chce hned teď materiály. Jestli mi je nedáš, ublížím ti. Mám tvoje data z počítače. Pustíme někam do světa. Je důležité, aby občan, zejména rodič, zejména pedagog nebo kdokoliv má svěřené osoby, věděl, že dozví-li se něco takového, o čem my se tady bavíme, to znamená třeba, že je podezření na zneužití dítěte k výrobě pornografie nebo pohlavního zneužití, tak je povinen ohlásit. I když už si dneska život bez internetu neumíme představit a být online je v podstatě samozřejmostí, pořád musíme počítat s tím, že existují lidé, kteří se v prostředí internetu pohybují jako ryba ve vodě a aby získali, co chtějí, jsou neustále o krok napřed. Takovým lidem říkáme sociální inženýři. Sociální inženýrství spočívá v tom, že se ten člověk vydává třeba za dítě a láká z těch nezletilých fotografie, zve na webové kamery nebo nějakým způsobem motivuje k tomu, aby mu posílali nějaké intimní materiály, informace. Pak se může třeba stát, že napíšete na Facebooku stav, že jdete na dovolenou, vrátíte se a máte vykradený byt. Lidi na sociálních sítích uvádějí kdeco a samozřejmě i děti uvádějí kdeco. A ten pachatel si udělá přesný obrázek o tom, s kým se baví na chatu a už ví, s kým jedná, kde bydlí, co má rád, jaký má kamarády, jaký má vztah s rodiči. Takový sociální inženýr má propracovaný systém, který si neustále zdokonaluje. Systematicky si sbírá naše data, ví o našich slabých místech a tím pádem kde a kam má zaútočit. Jestli například o sobě píšete, že rádi jezdíte na kole, on bude 100% veliký milovník cyklistiky. A v okamžiku, kdy se rozhodnete s takovým člověkem setkat, ocitáte se na velmi tenkém ledě. Zkrátka, jedním z hlavních problémů na internetu stále zůstává fakt, že nevíme, s kým komunikujeme. Chci vám ale ukázat, jak na sociálních sítích nebo jiných webových službách můžeme ověřit profil. Ověřit se dá mnoha způsoby, například přes Moje ID. Moje ID je služba, pomocí které se můžete přihlásit na různých webových serverech. Každý uživatel, který si Moje ID založí, musí projít několika stupni ověření, že existuje. No a pro ostatní je to jistota, že se za nikoho nevydává. Funguje to tak, že svůj profil ověříš pomocí přihlášení přes Moje ID. Potom na svém profilu budeš mít hvězdičku nebo jiný symbol, že tvůj profil je ověřený a všichni ostatní, kteří tvůj profil uvidí, budou mít jistotu, že nejsi žádná virtuální osoba. Pokud se s někým seznamuješ ty, tak naopak hledej na profilech těch, kteří se ti přihlásí, hvězdičku či jiný symbol toho, že je ten profil ověřen. Jeden takový v uvozovkách inženýr dokázal zneužít spousty kluků. Jak se nakonec ukázalo, ani jeden z těch kluků nebyl homosexuál a přesto je pohlavně zneužít dokázal. A že to dělal proto, že měl prostě jenom rád děti, tak si poslechněte, jak se o nich bavil se svým kamarádem. My jsme se to dozvěděli, že na Praze 5 existuje nějaký starší pán, který se k sobě do bytu vodí chlapce, poskytuje jim tam nějaká občerstvení, cigarety a dokonce i alkohol, že se k ním chová velice hezky, povídá si s nima, učí se s nima, hraje si s nima, ale postupně je takhle v podstatě zpracovává až k tomu, že pak má na ně požadavky, aby mu byli po vůli. Měl na to propracovaný systém a my samozřejmě jsme se souhlasem soudce odposlouchávali jeho telefon. Tady těch dětí, co nastupuje na autobusy různý, jo, jezdí někam do různých škol sem, jo. Tak tady je 3 prdele, jako jo. Jo, to by nic nemusel člověk dělat, než tam pěkně stát, jo. Jo, a dávat cigarety, jo. No ne, pokuřovat si, jo, a mohl se vždycky někdo vyskyt. Oni se cítili velice dobře u něho, protože on v podstatě to, co nedávali rodiči těm dětem, tak jim poskytoval on. Scháněl jim učebnice, vysvětloval jim nějakou nepochopenou látku a ty děti nejvíc bavilo to, že na rozdíl od rodičů, kteří se je jenom zeptali, co bylo ve škole, nebo jak jsi se měl a v podstatě ani nezajímala odpověď, tak jeho to opravdu zajímalo. Dalo se s ním fakt dobře popovídat. No a později, jako, co jsme začali s klukama kouřit, tak on nám nabízel, dával nám cigára a počil se jako, teď už jako by nějaký zpátky dřív, tak to nám dával, to říkal nám, jestli si chceme dát kolu, tak klidně si do toho můžeme dát trošičku rumu, ale víc ne. A byl to opravdu rum? Byl to rum. Když jsi byl na lodi a lovil třeba žraloky a tak
protože doma tam měl jako dobře jako zařízenou tu knihovničku a to on tam měl takový jakoby, dá se říct, jakoby artefakty, že tam měl třeba čelist žraloka. Já jsem fakt měl takovou důvěru, prostě, že jsem se ho nenazval. I potom, co jsi věděl, že... Jasně. Takže nemáš z něho žádný strach? Ne, vůbec nic. Ty chlapce samozřejmě i fotil, ať už spoře oděné nebo dokonce nahaté. Našli jsme i dokonce fotografie, kdy prostě do análního otvoru se tam zasunovaly nějaké předměty a podobně. Byl jsi někdy u něho doma? Jo, 2krát. Co jste dělali, když jsi byl u něho v bytě? Když jsem mi povídal o fotbale. O fotbale? On se ve fotbale vyzná? No, on byl nějakým rozhodčím nebo čím. Aha, to maloval kdo? Já. Jsi maloval ty. A co to znamená? Ne, protože on chtěl vidět, kde mám ty tréninky. A ten telefon? To je můj telefon. To je tvůj Jo. mobil jako. A tohle to je? No to je, kde mám tréninky. Dělal něco, co by ti bylo nepříjemného, nebo co by si ti Ne, nelíbilo? ne. Nikdy nic. Nemůžeš si na něho stěžovat? Ne. Je to slušný? Nic mi nedělal. To slušný člověk teda. Dobře. No to je všechno v rodinách, dětská prostituce, ty to víš, jo, dej liter, vole, jo, já ti potom půjčím péro, jo, no když ne za 1000, tak za 100, tak půjčím ti péro za 100, výborně, tady u tebe si dá rubíka, vole, s kolou, jo, ve 13, rozumíš, cigaretky, jo, pivečko, to je odpad jenom, jo, ten odpad je kolem nás. No, samozřejmě, no. Jak kdyby se na tebe lepily mršiny, vole, nenarazíš na hezký zvíře. Tím, že nespěchal a že je takhle zpracovával, tak tam v podstatě začal nějaký jako antika a v antice atleti byli nahatí a to ty bys asi nedokázal, viď, tady, já nevím, udělat kotoul nahatý nebo udělat nějaký cvik bez oblečení. Někdy k tomu přispělo trošičku toho alkoholu. Řekl prostě, že mu třeba Míra vykouřila tak. Není tady asi úplně obvyklý, aby v tomhle věku někdo někomu kouřil penis? Není, proto, ale jako se mnou to bylo v pohodě, protože já jsem s ním fakt jenom se povídal nic. Oni ti nějak vysvětlili, proč to udělali, nebo? Protože on jim za to dával peníze. V podstatě jim samotným bylo trapný nesouhlasit s tím, že on je bude orálně uspokojovat. Byť třeba někteří z nich se za to potom velice styděli, že měli pohlavní styk s mužem a snaží se samozřejmě tohle trauma ze svého života vymazat. Nedovedu si představit, jak to takhle velký chlap může klukovi nabízet. Můžeš mi to popsat dopodrobně, jako co ti říkal, nebo při jaké situaci? No, jak bych to popsal? No, že těžko asi přijdu a řeknu, Pavle, vykouřil bys mě péro, já ti za to dám 10 korun, nebo něco, to asi ne, že? Takhle se to neřekne, ale tak jak to bylo tenkrát? Vzpomeneš si? To říkal něco, že bylo Davidovi, že to je frajer, že ten se na to nekles. Jestli nechci už taky rád něco. A co ty na to? Asi 2krát jsem neřekl, jo. Jsi že souhlasil se. A došlo teda k tomu? Bohužel. Čím ti to dělal? Pusou. Poláček skončil v policejních poutech právě včas. Ukázalo se, že si vyhlédl teprve 9letého kluka. Co s ním měl v plánu, už naštěstí realizovat nestihl. Ve vězení sedí za zneužití 15 chlapců. Je ve výkonu trestu odnětí svobody a vzhledem k tomu, že u něho nebyla zjištěna žádná sebereflexe, to znamená, že by uznal, že se choval špatně a nezákonně, tak soudní znalci navrhli a soud přikázal ochranné sexologické léčení ústavní formou. Nejnebezpečnější je to, když je to dítě někam pozváno. To znamená do nějakého uzavřeného prostoru. Přijď za mnou do, a teď oni říkají do studia třeba, že budeme natáčet umělecké fotografie nebo něco takového. To by si mělo každé dítě uvědomit, že jak je pozváno někam, kde za ním zaklapnou dveře, takže je skutečně v pasti. Teď vám představím muže, který je pedofil. Ví to o sobě už delší dobu a našel odvahu si svoji nemoc přiznat a léčit se. Abyste také věděli, na koho na internetové síti můžete narazit, ale hlavně, abyste věděli, o čem přemýšlí, když vám píše a třeba i tak trochu s čím počítá, rozhodl se odhalit svoji tvář. Seznamte se s panem M. Poprvé jsem to na sobě pocítil už ve 13 letech, že mě to vlastně táhne k těm malým dětem a tak. No. Já jsem se za začátku měl diagnózu vlastně pedofilii. Jsem sexuálně zaměřený vlastně na malý děvčátka a puberťačky. Postupem času vlastně se u mě začal vyvíjet sadomasochismus. V tu dobu jsem nedělal s tím nic
Až vlastně pak vlastně ve 14 letech jsem spáchal vlastně už první trestný čin. No. Můžeš říct, co to bylo? Polemní zneužití, osahávání. No. Kolik bylo? 5 let. Miroslav si svůj trest už odseděl. Teď se léčí na sexuologii a věří, že se svou orientací naučí žít, aniž by dětem jakkoliv ubližoval. Jeho otevřené svědectví o tom, jak to na internetu chodí, jen potvrzuje, že dětskou neskušenost pedofilové umí dokonale využít. Internet už používám dlouho. No. Je tam vlastně intimita, že tam prostě jako se může opravdu dít cokoliv, že se tam můžou ty kluci s holkama posílat prostě všechno možné, fotky intimní a takový. Takže prostě pro pedofila tam je to jako opravdu sice rizikový se tam seznámit, jo, ale prostě nedá se to tam vystupovat. Je to ráj. Je to ráj, přesně tak. A ty znáš třeba i další pedofily? Jako dáváte si mezi sebou třeba, protože prej nějaká komunita, mě říkali. Samozřejmě je. Tak pověs mě o ní. No. Jako je sadomasochistická komunita, kam chodí spousta pedofilů, co jsou takhle zaměření jako sadomasochisté. Mám na některé kontakty, jo, někteří lidi jsou z Prahy, někteří z Liberce, někteří z Brna, jo. Píšeme si neustále spolu, vyměňujeme si názory, jo. Sbírku těch fotek si každý rozšiřuje, jo, že se mezi sebou posílají, vyměňují a tak. Už samotné zblížení s někým, komu ještě nebylo 15, například při četování, má pro pedofila velkou cenu. Začali jsme si třeba psát, jo. Tak jako o škole, jaký má koníčky a tak. No. Dá se říct, že tohle tě taky už jako víceméně uspokojovalo, zrušovalo trochu? Samozřejmě, no. Ale výměnou mailů to většinou nekončí. Tam jako holky, kolik jim nabídnete, tolik jim nabídnete, jo. A jsou schopni udělat úplně všechno. Takže vyfotit se úplně nahý třeba? Přesně tak. Udělat nějaký polohy třeba i? Samozřejmě. Jsou schopni prostě všeho udělat. Pedofil tam jako nemusí lovit. Chodí to tam samo. Takových fotek v počítači jsem měl přes 300. To znamená 300 holek? A ty jsi jim dobíjel kredit, nebo jak získával ty fotky? Dobíjel jsem jim normálně kredit. Za 500, za 200, za 300. Jaká tam byla nejmladší třeba? Nejmladší byla 9letá. Ten pachatel má to dítě vlastně varstí, protože je začne vydírat a donutí je k akci, která končí velmi často pohlavním zneužitím. Pokud vás skutečnost, jak to lovci na internetu mají snadné, překvapuje a možná i děsí, tak se teď něčeho chytněte. Mají to jednodušší než kdykoliv předtím. A i tady na seznamu všichni vědí, že ten, který touží mít sex s nezletilým, nejenže nestojí s pytlíkem bonbónů někde u školy, ale nemusí ani děti lovit na netu. Stačí mu využít nabídky těch, kteří se sami nabízejí. Teď si zahrajeme starou známou hru na slepou bábu. Zavázané oči ale teď nebude mít žádný lovec, který sedí u počítače a loví svoji oběť na síti, ale jedni z vás. Prostě ti, kterým ještě nebylo 18, ale přesto jim sex s o hodně starším dospělým není cizí. Možná hledají dobrodružství, možná chtějí objevit něco neznámého, ale nejčastěji prostě jen potřebují peníze. Chvíli se teď budeme tvářit jako ti dospělí, kteří jsou ochotni za sex s nezletilým zaplatit. A jedinou naší podmínkou bude, aby to bylo ještě dnes. Napsali jsme slušně, že nabízíme brigádu za 2000, rychlou. Může jít to jakoukoliv brigádu. Nenapsali jsme, že hledáme sex a spousta lidí se nám právě ozvalo s tím, o co jde. A my pak píšeme, že jde vlastně o sex. Z těch 20 lidí mi potom odepíše třeba 3-5, že o to teda mají zájem a budou chtít znát nějaké podmínky. Dá se předpokládat, že ty děti na slovo brigáda reagují s tím, že už vědí, že jde o sex? Tak není úplně obvyklý, aby někdo v místnosti pro děti nabízel brigádu. To si myslím, že jsou na to úplně jiné stránky, takže předpokládají, že to nebude úplně tak jednoduchý za ty 2000. Že to nebude žádná brigáda McDonaldu. Tak, už se nám pár lidí ozvalo. Tak Jarda nám odepsal, že je mu 16 let. Jakou fotku po něm budeme chtít? Úplně nahýho, samozřejmě. 500 navrhnul on sám. To je jeho cena za fotografie. Tak čekáme, jestli ten kluk něco pošle. A? Tak přišla fotka? Tak fotka právě dorazila.
Takže 16letý kluk nám poslal svoji nahou fotku z mobilního foťáku. Teď v tuhle chvíli? V tuhletu chvíli já mám na něj telefonní číslo. Takže touhle fotkou můžu de facto vydírat a když se mi ten kluk bude líbit, tak mu pošlu nějakou netovku a ten kluk bude pokračovat dál, udělá nějakou prostě svoji sérii. Myslí si, že je mi 45. A že jsem žena? Že jsem žena. Já mu napíšu, že je moc pěkný. Napíšu mu, jestli by nešel alespoň... Za kolik? Za kolik? Za 5 000. Za 5 000. Tak a na nabídku 5 000 reaguje, že mám poslat fotku, že se rozmyslí. Nakonec si to rozmyslel. Takže jsme si smluvili schůzku. Teď jsme v garážích jednoho obchodního centra a čekáme na něj. On naopak čeká 45letou ženu, ale hlavně svých 5 000, které má slíbené za to, že s tou ženou bude mít sex. Podle všeho je tady, protože máme smluvený signál, černobílou šálu. Tak se půjdeme zeptat, jestli je to on a hlavně proč to dělá. Hele, čau, můžeme se tě na něco zeptat? Co, na co? Čekáš tady na někoho? Čekáš tady na jednu paní? Čekám. Ta paní nepřijde. Nebudeš mít ani těch 5 000, co jsi slíbil. Já se chci jenom zeptat, proč to děláš? Proč se prodáváš za peníze? Počkej, je to poprvé, co to děláš? Proč se prodáváš za peníze? Pojď nám to jenom říct. Je to poprvé? Riskuje, že se stane obětí a že se skutečně nechá vylákat a vlastně doplatí na to životem nebo zdravím, nebo i tím, že vlastně ta fotografie bude zneužita. I když jim ten člověk z druhé strany řekne, hele, já si to nenahrávám, jenom s tebou chci mluvit, on to nahrává. On to nahrává, bude to šířit dál. Žádné velké přesvědčování to nebylo. A přišel. Mimochodem, tu jeho odhalenou fotku s obličejem a s telefonním číslem pořád máme. A teď si můžeme začít hrát, vydírat ho. Ale můžeme klidně počkat, až za pár let, až se mu to bude nejmíň hodit. Zkusíme to ještě jednou. Tentokrát nebudeme vůbec nic psát, budeme se jenom dívat a vybírat si. Teď jsme v místnosti pro děti a sledujeme komunikaci a čekáme, až se nějaká holka sama nabídne. Tak, kolik je? Je 3:30 odpoledne. Jak to tam vypadá? Už tam někoho vidíme? Jak mimochodem poznáme, že se sama nabídne? To poznáme? Tak už tady píše nějaká holčina s nickem Barča96, nikdo na teď Praha, tak já jí odepisuju, jak to teda myslí. Ano, a tím se ujistíme, že myslí sex? Takže nám píše, že teď hned Praha orál. Buď jí odpovím, nebo osloví někoho jiného. Tak zkus odpovědět, bereme první. Tak nějakou... Zeptej si, za kolik by teda nám poskytla ten orál. Za kolik a pak se jí zeptám, kolik je. Tak na kolik se cení? Tak čekáme, až nám napíše. Barča 96. Tak je to 500 v autě u mě. Já se zeptám, kolik je. Ano. Takže píše, že je 16 a má blond dlouhý vlasy. Tak odpovíme jí, že se třeba za hodinu chceme opravdu sejít. Třeba na Andělu. Za hodinu Anděl? Ano. Tak píše, že se sejdeme před vchodem. Tak zdá se, že Barča dodržela dohodu a přišla. Vypadá to, že tamhle stojí. Tak se jdeme zeptat na pár věcí. Vypadá to, že to bude ona, má na čepici brýle. Já půjdu napřed. Čau. Čau. Hele, jsi Barča, viď? No. Před chvilkou jsme si psali, asi před hodinou. No. Souhlasí to? No, souhlasí to, no. Co tady dělá ta kamera? Hele, toho se nevšímej, nebojí se ničeho, se neboj. Jsme domluvený na 500. Tu dostaneš, jo? No. Hele, já tě rozmažu, my se tě chceme jenom na něco zeptat. Je možný, že bys mě teď odpověděla pár otázek? Jenom pár otázek. Dobře. Tak úplně na rovinu. Domluvili jsme se na sexu za 500. No. Kolik je vlastně let? No je mi 16. A jak dlouho to děláš? Tak přibližně 2-3 roky. 2-3 roky už tohle děláš? A co všechno děláš? No tak to už je moje věc. No jasně, tak určitě to, na čem jsme se spolu dohodovali. Jak často? No tak často. Když mi třeba prachy, tak se prostě domluvím a jdu. No a není 500 málo? Ne, mi to stačí. Těchto lidí zablokujeme kolem
30, 50 denně. A dalo by se říct, že nejvíce to právě v době, kdy jdou ze školy a večer po 8 hodině nebo třeba k 1 hodině ráno. Poslední tak 2 roky to skutečně je fenomén, který dospělýho zaráží. Přijde holčička, která vypadá jako zjevná nevinnost a já jsem se naučil se jí zeptat, a slečno, máte svoje stránky? No mám. A ukážete mi je? No ukážu, ale já je mám zaheslovaný. Tak já se otočím, ona otevře svoje stránky a teď najednou teda koukáte, že holka ze 7. třídy má erotické fotky, které se dají opravdu jednoznačně označit jako pornografie a dole napsáno koníčky, dvojtečka, orál, anál. Říkám, co to tady máte? No holky říkali, že se to tam píše. A teď teda vlastně máte před sebou oběť a přemýšlíte, jestli taky ne trochu pachatele. Představím vám teď Patrika. Není to jeho pravé jméno a nechce vám ukázat svoji tvář. Má k tomu své důvody. Taky to totiž jednou zkusil a na internetu se nabídl za peníze. Tenkrát mu bylo 13, dnes je mu 16 a nabízí se už 4 roky. Ale peníze mu štěstí nepřinesly. Stálo se mi veškerý přísun peněz, který jsem měl, značkový oblečení, mobily nový, vůbec nic. Nemohl jsem jezdit na školy v přírodě na lyžáky, věnovat se žádnému kroužku, nic. No a pak vlastně to dospělo do té, že mě ve škole začali trošku šikanovat kvůli tomu prostě. Jako co jsem to za idiota, že prostě nemám nic značkového a tak. No a prostě v tu chvíli jsem si jakoby řekl, že bych to mohl zkusit. Ne? Jednou večer mi napsali, že se druhý den nesejdeme. Vlastně jeden pán, byl mu 33, měl vyplněno a to. Poslal mi fotku a vypadal prostě normálně, jako nějak to. Tak jsem si prostě řekl, proč ne, no. Tak jsme si dali spicha v jednom obchodním centru a to. A on mi prostě řekl, že mi dá 4,5 tisíce za to, že se spolu vyspíme. Tak jako já jsem nevěděl kdy, no takže prý jako hned. No, takže jsme jeli k němu domů. On mi prostě řekl, že ho vzrušil fakt jenom kluci kolem 13-14 let. Jako a že si nemyslí, že je nějaký pedofil a takhle. A jako takový řeči, no. Byl jsem panic. To mě pak jako, když jsem pak jel od něj vlastně na poprví, tak jako ne, že bych se cítil fakt vyloženě nějak hnusně nebo tak, ale prostě takhle jsem si své poprvé fakt nepředstavoval. Na poprvé jsem si říkal, že bych chtěl spíš s někým, koho bych měl fakt rád, že jo. To se nestalo, to nezměním, že jo. Věděl jsem, že to udělám dál kvůli tomu, že prostě jsem věděl, že nevím. Chtěl jsem ty boty, chtěl jsem novou bundu, věděl jsem, že to něco stojí, že jo. Jako jo, byl to hnusný pocit, že to, ale já jsem měl furt vidinu toho, že zapadnu a že budu mít kamarády. Měsíčně jsem fakt takových 16-15 tisíc měl. Z toho jsem 5 tisíc dával tajně mámě, i třeba do peněženky jsem jí dal litr tajně a tak. Nevím, jestli to nepřišlo divný, nebo to. Jako můj vztah s mámou prostě ten je na úrovni toho, že ahoj, jak bylo ve škole, ahoj. Jako nějak, že bychom o sebe měli zájem, to ne. Tátu toho jsem neviděl od svých 2 let. Patrik se prodával celé 2 roky. Peníze měl, ale jeho vize štěstí a spokojenosti se nenaplnila. Když mu bylo 15, přišla tvrdá rána. Pro Patrika o to tvrdší, že přišla od klienta, který pro něj znamenal mnohem víc, než jen stálý přísun peněz. Já jsem ho měl fakt rád. Nevím, jestli jsem ho miloval prostě, ale měl jsem k němu nějaký vztah prostě. No a když prostě mi nepsal už asi 3 týdny, tak jsem mu prostě napsal a on mi řekl, že už prostě ať jdu do prdele, že už prostě jsem starý a tak. Ve svých 16 letech tráví Patrik víkendy s klientem, který má doma ženu a 2 děti. Jeho příjem se snížil na polovinu. A brzy už o něj nebude zájem. Já si to představuju tak, že prostě až mi bude 18, tak se pokusím najít nějakou normální brigádu a jakmile ji budu mít jistou, tak prostě s tím skončím. Že může věřit na zázraky, ale
z těch osudů, který jsem kdy viděl, to není moc pravděpodobné. Podívejte se třeba mezi bezdomovci, co je bývalých prostitutek, který zkrátka už nikdo nechce a skončí někde opravdu jako úplně na smetišti. Pořád mám prostě někdy pocit, jako že jsem podřadný oproti ostatním lidem, jakože prostě nějaký povl, prostě nevím, jako nějaká prostě fetka na hlaváku a takhle. Ale na druhou stranu si zase říkám, že prostě ty peníze mi za to stojí. Tam je hrozně důležité, aby se naučil vstávat, aby se naučil pravidelnému životnímu stylu a aby začal pracovat. Bojím se toho prostě, že za první bude vadit to, že ta práce, jakože za to bude méně peněz, že jo, určitě. A taky se bojím, že prostě mi to bude v něčem bránit v nějaký práci, který budu chtít dělat. Jako rozhodně ta věc člověka ovlivní navždycky, jako. Asi taky díky tomu jsem zkazil ten vztah s mámou i já. Že prostě, když už jsem po ní nechtěl ani peníze a tak jsme se odcizili úplně, jako. Nejhorší prostě, co může být, je, když žije člověk bez lásky, jako k někomu a bez důvěry. Prostě nevěříš nikomu a to je něco strašného. Jsem sám. Já si myslím, že to prostituční chování vždycky tu osobnost vlastně degraduje a poškodí. A ta fantazie o té hvězdní perspektivě potom, když toho nechá, tak si myslím, že je naivní. Myslím, že největší prevence, aby měli rodiče zájem o svoje děti. A měli s nima prostě upřímný vztah a to dítě vědělo, že se prostě k tomu rodiči může přijít a svěřit se mu se vším. Jaký má problémy prostě. Připadá vám to všechno přitažené za vlasy? Na internetu se to děje dnes a denně. I v tuto chvíli se do toho můžete namočit. Teď uvidíte Barboru, která nevěřila, že je to tak jednoduché. Barbora je dospělá žena, ale když pracovala jako redaktorka, vypadala na 14. A tak si zahrála na holku, dala jí jméno Natálka, která si chce vydělat sexem. Zdůrazňovala přitom, že jí ještě nebylo 15 let a nestačila se divit. Odezva nás překvapila, protože byla velmi intenzivní. Do půl hodiny měla ta fiktivní Natálka e-mail plný velmi vulgárních, nechutných obrázků. Ty fotky, co nám chodily do mailu, respektive nám, 14letýmu děvčeti, byly zpravidla nahý, bylo tam pánský přirození přes celou fotografii a někde vzadu obličej. Přestože upozorňovala na to, že ještě není 15, tak prostě naprosto brutálně a vulgárně se tam na ní kontaktoval nějaký pán. Tvrdil, že je mu 27 let, tuším, a s tím, že s ní začal od ní požadovat schůzku za účelem sexu. Nabízel Natálce 2000, když mu vykouří přirození. Ona s ním udržovala chviličku komunikaci, aby si ověřila, že ten zájem je opravdový, že není to nějaká legrace nebo předstíraný zájem a okamžitě se obrátila na policii. Bylo to takový i férový v tom, že ona v podstatě se nenabízela nebo něco, jsem, já nevím, 13 letá, chci poznat sex nebo něco. Tam on prostě atakoval jí po tom internetu. My jsme ty informace vyhodnotili a potom jsme zinscenovali schůzku. Natálka, 14letá, čekala před obchodním centrem. A on přišel. Byl pěkně oblečený, přijel v drahým nablízkaném autě. Rozhodně to nebyl člověk, u kterého já si představuju, že potřebuje vyhledávat kontakty takového druhu. V žádném případě se tam se mnou nechtěl vybavovat. A i hned mě táhl k autu. Pojď Natálko, jdeme. Zmizíme odsaď, pojď, jedem. On se mnou vůbec nebavil, on prostě vzal čáru a šel. Ten člověk byl překvapen, netušil, že by mohl být zadržen. Okamžitě začal tvrdit, že chtěl naopak na ní výchovně působit, aby se takhle nestýkala s neznámými muži a podobně. Jsem 100% přesvědčen o tom, že tam prostě přišel. Kdybychom tam my nebyli, tak by tu dívčinu vzal sebou, zřejmě odvezl někam za Prahu a čert ví, jak by ta schůzka dopadla, protože máme samozřejmě zkušenosti, že takovéhle schůzky mnohdy dopadnou tragicky. Pravých pedofilů je v podstatě skutečně velice málo, ale mnohem víc je mezi těmito pachateli normálních, nepedofilních, heterosexuálních mužů, kteří si jakoby zpestřují svůj sexuální život zneužíváním nezletilých, mládeže a někdy i dětí
Většinou to jsou lidé, kteří mají svoji heterosexuální normální minulost, partnerský vztah, často žijí v manželství a přesto si jakoby navíc z jakési prostopášnosti vylepšují svůj sexuální život. Pokud existuje nějaká obrana proti těmto jevům, tak snad jediné neodpovídat na nějaké výzvy na seznámení, začít přemýšlet u toho, proč se mnou cizí člověk chce kontaktovat, proč se mnou chce seznámit, proč mě tak vehementně láká na schůzku. A pokud teda už si sám pro sebe vyhodnotím, že na tu schůzku půjdu, tak dodržovat základní pravidla, jako jsou nechodit na tu schůzku sám, dávat si tu schůzku někde v nějakých veřejných prostorech. Ten pán, který si s Bárou, vlastně s Natálkou, smluvil schůzku kvůli sexu, zůstane pánem tajemným. Jeho obličej vám nemůžeme ukázat. To, že chtěl teprve se 14letou dívkou sex, bychom mu neuměli dokázat. U soudu totiž tvrdil, že nevěřil, že je Natálce 14 let. A kdyby jí náhodou 14 opravdu bylo, tak by jí jenom varoval. Ano, slyšíte dobře. Dal by jí 2000 a poslal by jí domů. Pokud ten pachatel se nedopustí konkrétního jednání, které by se dalo kvalifikovat jako trestný čin, v tomhle případě třeba pohlavního zneužití, tak není trestně odpovědný. Tam ta příprava není trestná. Jediná šance je, když ty děti potom se ozvou, dají to echo a pomůžou takového člověka identifikovat, chytnout, že on to bude zkoušet stejně tak na další, dokud prostě neuspěje. Do 18 let je u nás ten mladý člověk pod řadou speciálních ochranných mechanismů. Může vypovídat jako utajený svědek, může vypovídat pod cizím jménem, k soudu se nemusí dostavit, jeho výpověď bude jenom čtena a podobně. Takže tady je třeba ty děti vlastně ujistit, že ten zákon na to pamatuje a velmi dobře a účinně je chrání. Vždycky můžete udělat chybu, ale také vždycky můžete chybu napravit. I když se vám 1000krát může zdát, že už to nejde, věřte, že to jde vždycky. I když už jste poslali svoji erotickou fotku a třeba ne jednu, anebo napsali kdo ví komu cokoliv, věřte, že vždycky můžete najít někoho, kdo vám pomůže. Neexistuje situace, která nemá východisko, ale sami to nezvládnete. A jestli si netroufáte svěřit se rodičům, kamarádům, trenérům nebo učitelům ve škole, běžte na seznamsebezpečně.cz a tady už vás nasměrujeme. Seznam provozuje služby, kde vlastně pokrývá už většinu internetové populace. To znamená nějakých 6-7 milionů lidí. A je samozřejmé, že mezi těmito lidmi jsou i lidé, kteří ten internet zneužívají. To znamená, snaží se naše uživatele nějakým způsobem napadnout, okrást, zneužít jejich údaje. A Seznam.cz se nebojí tyto uživatele blokovat, protože je to kapička v moři. A chceme, aby internet byl místem první volby a aby byl internet bezpečnější nejenom pro dospělé, ale i pro děti. Internet je další z výborných nápadů lidstva. Jen je to s ním jako s ohněm. Je to dobrý sluha, ale špatný pán. A tak si ho nikdy nenechte přerůst přes hlavu. Ale nebojte se ho. Ať už prostřednictvím internetu hledáte kamarády, lásku nebo brigádu, buďte vždycky o krok napřed. A chovejte se tak, abyste vy byli páni situace. See here is dragging me down. I'm wasting my time, got nothing to lose. I'm hiding feelings, there's no one to share my life and the pain. How do they feel when I'm losing? My friends have it all. I wish I could.